Co to stromně by se tak stalo, tak? Jo, a na věci, na věci. Já budu někde na větev a na větev si to dám, tak pojedu. Jo. Ne? A ty počkej, co ještě za slajdy? Tu chtěl úplně nějaký... Blue slide, Jo, asi vždycky dílce, jak se tam na tom jsi takhle, si tam půjdeš do toho. Dark slide! Dark slide! A že tak když si jdu nohy. Ještě do mě, ne? Víš, jak to natoč, že? To je píča, kurva. To je jak kokot, man. Voláte ho? Oooo, počkej. Počkej. To má blbě nohu tu hrnou. Jako nohu? A to, ne, skakač to. Čekej, že to si tím skočí. A všechno je jedno. Někdo sem jde. Počkej, než žemne. To je piča. Je to klouže vás.